Projekt s názvem Díky, trenére už ve sportovním světě má své místo. Cílem projektu je rok co rok najít toho nejlepšího trenéra, který umí příkladně pracovat s dětmi do 15 let. Soutěž je určena trenérům od 18 let jakéhokoliv sportu, který zaštiťuje oficiální sportovní svaz, a zúčastnit se jí mohou i dobrovolní trenéři, kteří nevlastní trenérskou licenci. Atmosféra tohoto projektu je unikátní, nikde jinde diváci s bubny a trubkami nefandí trenérům, kteří před porotou předvádí svá oblíbená cvičení. To znamená, já budu první a vy budete za mnou. Jo, první bude Matesova skupina. V pražském hale na Podvinném mlýně se uskutečnil už třetí den trenérů mládeže a stovky lidí z celé České republiky zaplnili tribunu. 10 nejlepších si připravilo ukázky svých tréninků. Každý trenér měl k dispozici 8 minut. Tak na co se třeba nejvíc soustředíte během těch tréninků, nebo i před tréninkem, když to chystáte? Hlavně, aby to bylo pestrý, aby je to bavilo a aby to mělo nějaký smysl. A důležitý podle mě je organizace tréninku, aby to odsejpalo, aby to navazovalo, aby tam nebyly prodlevy. Nejlepšího trenéra vybírala odborná porota, ve které byl třeba zakladatel Unie profesionálních trenérů při ČOV Zdeněk Haník nebo metodik Českého svazu ledního hokeje Zdeněk Vojta. Na ploše se představili třeba trenéři stolního tenisu, rugby, fotbalu a samozřejmě i hokeje. Já jsem šéf trenérů na Vrchlabí mládeže a působím ve svazovém projektu trenérů malých klubů. A v podstatě mám na starosti všechny kategorie, ale trénuju přípravku, ty nejmenší, dělám nábory, dělám samozřejmě výuku bruslení pro mateřské školy a trénuju starší žáky k tomu ještě. Takže jsem hodně vytížený, ale dělám to rád, je to prostě můj život. Porota po 10 vystoupeních a ukázkách vybrala 4 nejlepší. Mezi nimi byl i trenér z HC Stadion Vrchlabí Tomáš Jirků, který nakonec vybojoval 3. místo. Jak se podle něj změnil trénink? To byla úplně jiná doba. Já co pamatuju, tak byl hlavně otevřený zimní stadion, takže každý zápas ráno jsem vstával, už nemohl jsem dospat, díval jsem se ven, jestli náhodou nesněží, aby jsme nepřišli o utkání, to jsem pak probrečel. A ty tréninky to byly všechno tatínkové, tam žádný profesionální trenéři nebo vyštudovaní nebyli, prostě nám hodili puk a jezdili jsme nebo jsme bruslili přes celý hřiště. Dneska ten trénink na malém prostoru je úplně dál a tenkrát takhle to úplně nebylo běžný. Ale zas na druhou stranu jsme měli tu spontánní činnost, jsme se scházeli s kamarádama na bandy hokej a mastili jsme od rána do večera, zvonili jsme na rodiče ještě, aby jsme mohli být venku, a to dneska těm dětem chybí. O pořadí rozhodly týmové soutěže s dětmi, které si finalisté vylosovali. Na vítěze v TOP 4 čeká zahraniční stáž do vysněného klubu a příspěvky pro svůj klub. Celkem si rozdělili ceny za 140 000 korun. Řekl bych, že nejtěžší práce je s těma nejmenšíma. No, myslím si, že i to moc lidí nechce dělat, že opravdu ty děti jsou ještě malí, neudrží pozornost, musí se jim všechno ukazovat, furt je umravňovat, snažit se je furt nějak zapojovat, hodně na té organizaci záleží než u těch starších dětí, ale nemůžu říct, že mě to bavilo méně, určitě ne, zase je tam vidět ohromný pokrok na těch dětech, jak se strašně zlepšují trénink po tréninku, a to je skvělý. V letošním roce se do soutěže přihlásila skoro 1000 trenérů a trenérek z celé České republiky. Akci už 3 roky podporuje více než 30 sportovních svazů. Celkem se v ní objevilo víc než 50 sportů. Ale řekněme nějakou, prozraďme na něj něco. Co myslíte? Hraje, jo, ještě. A za co hraje? Za Ačo. Jo, a jak mu to jde? Dobře. A chcete být takovou? Jo.